sobotu 12. června se v Městském divadle ve Zlíně konal čtvrtý ročník Mezinárodního hudebního festivalu Zlín Talent 99 UPS Technology. Známým osobnostem jsme položili několik otázek. Bylo to moc složité vás přemlouvat, abyste byl tady v porotě? Ne, nebylo, protože Miloš Skalka, Martin Hrdinka a celá ta parta kolem Věra Špinarová jsou moji kamarádi, takže když mi to nabídli, tak já jsem to naopak přijal jako takový příjemný zpestření života. Navíc já mám Zlín rád, já sem jezdím rád a řekl jsem si, proč ne. Myslíte si, že tady pro ty mladé lidi je to velká šance, tady ta soutěž? Já myslím, že ano, protože zajímá se o ní Český rozhlas a to je vlastně jedno z největších médií, nejmocnějších. A navíc jsou tady lidi, kteří spolupracují s našimi špičkovými interprety, takže já si myslím, že jestliže tady někdo skutečně zaujme a něco prokáže takového, co je životaschopný do toho našeho českého pomyslného showbiznisu, tak že má možnosti, ale záleží to pak hodně na něm, na jeho pracovitosti, na příležitostech a na lidech, se kterými se spojí. Myslíte si, že tady ty akce, jako je Zlín Talent, ostatní soutěže zpěváků, má pro tady ty mladé lidi velký význam? Tak určitě to má význam a je to daleko lepší aktivita, než kdyby pobíhali bez cíle na sídlišti či jinde. Mě bych se chtěla zeptat, jestli máte nějaké zkušenosti se soudcováním a tady s těma věcma? Nemám. K tomu se musím přiznat, takže vlastně bych měl mít trému, že? Trému nemám, ale zvědavý jsem, to se přiznám. Myslíte si, že tady ty akce pro ty mladé lidi mají velký význam? Já bych řekl, že veliký význam. A všemi deseti nebo kolika bych je vždycky podporoval. Jakákoliv akce, soutěživost a řekl bych taková zdravá soutěživost, to je k nezaplacení. Co to znamená pro vás talent? Vy, který jste vychoval spoustu takzvaných talentů. Talent je strašně složitá věc, jo. Takže já když jenom připomenu třeba například jeden velký talent, který teďko si myslím teprve čeká, tak bych řekl, že v naší pop music něco hodně moc, tak to je třeba Daša, která tady začínala vlastně a která na Zlín Talentu získala první místo a která dneska uspívá u Karla Gotta a dneska je vlastně jako jednou ze zpěvaček, která si myslím, že má na to, aby se dostala do té špičky. Poslední otázka, vlastně chviličku před večerem, co byste popřál dnešnímu soutěžnímu klání? Tak hlavně fair play, to je strašně důležitý, pak si myslím, že aby neměli trému ty lidi, aby prostě to brali tak, jak to je, aby ze sebe dali co nejvíc, co umějí. No a my se samozřejmě budeme snažit porotci, aby jsme velice objektivně, skutečně a fair zhodnotili prostě ty výsledky a budeme fandit tomu nejlepšímu samozřejmě. Poslední diváci přicházejí a my můžeme začít. Začíná čtvrtý ročník Mezinárodního hudebního festivalu UPS Technology Zlín Talent 99. Do letošního ročníku Mezinárodního hudebního festivalu UPS Technology Zlín Talent 99 se přihlásilo více než 150 interpretů. Do finále, které je teď před námi v následujících nejméně dvou hodinách, se dostalo jenom 12 z nich. A kromě nich uvidíte také tady v divadle a uslyšíte v přímém přenosu 4 hosty, ale nejprve si představíme odbornou porotu. Dámy a pánové, představíme si jména porotců. Předsedou poroty je pan doktor Miloš Skalka, šéfredaktor časopisu Melodie, moderátor Nočního proudu. A teď porotci, doktor Zdeněk Dostál, primátor města Zlína. Zpěvačka Věra Špinarová. Paní profesorka Lída Nopová. Skladatel, zpěvák, producent Michal David. Generální ředitel firmy UPS Technology, hlavního sponzora Dušan Dostál. Zástupce generálního ředitele firmy Trikamo Brands Jaroslav Zatloukal. Dalším porotcem je pan Karel Dvorský.
Za kulturní komisi města Zlína je v porotě Jan Imríšek. Dobrý večer. Za Český rozhlas je na Radiožurnál hlavního mediálního partnera je v porotě vedoucí hudební redakce Českého rozhlasu je na Radiožurnál pan Vladimír Bár. Za časopis Mladý svět Jan Hlaváč. Dalším porotcem je manažer například hvězd jako Helena Machálková, Iveta Bartošová, Daniel Hulka nebo také muzikálu Drákula Janis Sidovský. Zpěvák Pavel Vítek. Hudební skladatel a producent Miroslav Vidlák. Nebo kterým také hudební producent české verze muzikálu Pomáda. Majitel hudebního vydavatelství SO Music Production, pan Luděk Malár. Poslanec parlamentu České republiky Petr Pleva. A posledním porotcem pořadí 17. je ředitel Liberálního institutu inženýr Miroslav Ševčík. Dobrý večer. Známe porotu a budeme soutěžit. Dámy a pánové, představím vám první soutěžící. Bude to Andrea Hrbáčková, sama si píše texty, skládá písničky, je jí teprve 17 let, je z Holešova a chodí do gymnázia v Holešově. Dámy a pánové, soutěžící číslo 1, Andrea Hrbáčková. Cizí oči, cizí obličeje, do prázdna cizí. Byla nějaká průprava k dnešnímu večeru? No, průprava nějak speciální a jinak zpívám ve skupině, takže to by se dalo předpokládat, že to už může být nějaká průprava. Ve skupině? Ve skupině amatérské zatím a hodně mě to baví. No. Myslíte si, že dnešní večer by pro vás mohl být takovým odrazovým můstkem do těch vyšších sfér, do té profesionality? No, může to být, no, možná. Takže je to jeden z momentů prostě třeba tady? To ani ne, já si myslím, že pokud bych chtěla už to dělat profesionálně, tak bych se tomu věnovala možná víc, ale zatím tomu nemám příležitost a chtěla bych dodělat hlavně školu, takže to je asi ten jediný problém. Bude vám dneska večer někdo fandit? Jo, budou tady známí a rodiče. Je horší než večer, když jdeš spát. Já tady teď musím říct jednu důležitou věc. Všichni, kteří dnes budou soutěžit, musí zpívat původní českou písničku. To je rozdíl od minulých ročníků tohoto mezinárodního hudebního festivalu. Takže jste slyšeli původní českou písničku. A nejinak tomu nebude ani u těch ostatních 11 účinkujících, kteří se dostali do finále, ale pozor, protože jsem tady byl i na generální zkoušce, tak vím, že původní české písničky budou zpívat i ti, kteří nebudou soutěžit, to znamená naši dnešní hosté. Soutěžící číslo 2 se jmenuje Jan Gajdoš. Kam všichni zmatení spěchají, kam oči vyhaslé obracejí, kam stárnou. Budeš mít v hledišti někoho, kdo bude pospuzovat? Snad ne. Jak to? Já se totiž bojím, když někdo přijde z rodiny nebo takhle, tak toho se strašně bojím, to bych nerad. A ví to vůbec někdo, že tady soutěžíš? No ví, hodně lidí. To budu poslouchat snad v rozhlase. Jakou máš teda průpravu, než se dostal sem? No, průpravu, jako myslíte, pěveckou? Tak já jsem vlastně zpíval pořád sám. A jediný, kdo mi teda pomáhá poslední nebo je paní profesorka Nopová, nebo pan profesor Klezla, nebo pan profesor Škrobánek ještě z Brna. Co si od soutěže slibuješ? Co od ní očekáváš? To... Nemůžu takhle říct, prostě buď někdo bude první nebo nebude, to záleží pouze na prvním místě, si myslím. Je to jenom o tom vítězství, nebo je to o tom pocitu, že člověk si může zařádit, zablbnout na takové trošku větší úrovni? Tak samozřejmě i o tom, protože dostat se na takovýto pódium a na takovou tu aparaturu, techniku, to není jako hned tak. Takže určitě i o tom to je. Pár informací také k soutěžící číslo 3, bude to dívka,
Učí se na bicí, docela dobrá informace, škoda, že tady nemáme bicí, mohli jsme ji nechat chvilku zahrát. Skládá hudbu, píše si texty, je jí 17 let a je z Prostějova. Dámy a pánové, soutěžící číslo 3, Zuzana Vaňková. Jsem holka magor a prej by si chtěl vidět, co s tebou dlouhý noci prajírku udělám. Jste někdy nějakou podobnou soutěž absolvovala už třeba jako dítě? No, určitě jsem byla v takových nějakých soutěžích, ale na takové úrovni jsem poprvé asi. Je rozdíl v té profesionalitě, no v čem? No, tak nějak asi v té profesionalitě, že tohle je víc pro profesionálnější úrovni. A že jde asi, pokud člověk vyhraje, že jde o mnohem víc, než pokud vyhraje nějakou jinou soutěž. Pak když byste vyhrála, co si od toho slibujete? Já o takových věcích nepřemýšlím, protože je to asi málo pravděpodobné, takže bych se té situaci snažila přizpůsobit, až by nastala. Dámy a pánové, přivítejte hvězdu muzikálu Drákula, přichází Pavel Vítek. Prozrať mi, můj pane vážený, kam pak vedou dveře zamčený, kudy kráčí tajně ten, kdo je láskou popleten. Já ti za to potom prozradím, jak se struny v ženě naladí. Za to chtěl bych pouze znát, kam se skrývá, kdo má rád, asi doběží. Asi doběží. Asi doběží. Soutěžící číslo 4 chodí na gymnázium v Kojetíně, je jí 14 let a jmenuje se Petra Konečná. S tvou hvězdou zvládám být mě, já svou trému znám. Nepředělám. Kdo chce snadno, odhalí mě, já hned červená. Ty jsi trošku rozechvělá, bojíš se, máš trému? Ani ne. Tak budu to tak sportovně, pro radost se zpívá. Budeš mít někoho z rodiny v hledišti? Fandí ti někdo? Jo, je tady moje učitelka zpěvu, táta, máma, sestra a dva kámoši. Co si od soutěže slibuješ nebo co očekáváš? Neočekávám vůbec nic, prostě zpívám pro radost, nejde o nic. Když je to taková v podstatě prestižní záležitost? Já takové soutěže jsem poprvé, takže opravdu nevím, co od toho mám očekávat. Málem dovedu červená se, že tě ráda mám. Soutěžící číslo 5 je bubeník. Napsal si sám písničku, která se jmenuje Jednou jen ty. Je z Újezdu u Rosic, je mu 21 let. A soutěžící číslo 5 se jmenuje Petr Bende. Jednou jen ty, jednou já, lítáme prací. Jsme tu viděli spoustu hvězd, Michala, Davida, ostatní. Jaký je ten vztah vy a oni? Nemáte z nich trošku respekt, trému? Ta respekt mám asi takový, že si ji velice vážím. Jakoby vážím si Michala, Davida jako skladatele, že to je geniální. A vůbec těch lidí celkově. Co si slibuješ tady od té soutěže? No tak slibuju si to, kdybych vyhrál, tak určitě se nějak zviditelnit a určitě nějak podnikat něco v té hudbě dál. Můžu být trošku konkrétní? No tak třeba to CDčko a dál rádia, prostě koncerty, živý hraní hlavně. Jediný den, na který pořád jenom čekám, jedinou noc vzpomínáš, jak jsem tě. Soutěžící s číslem 5, Petr Bende a písnička s názvem Jednou jen ty. Posloucháte Český rozhlas 1 Radiožurnál, posloucháte přímý přenos finále Mezinárodního hudebního festivalu UPS Technology Zlín Talent 99. Pěkně nám to utíká, protože za chvíli budeme přesně v polovině, tedy v polovině soutěžících. Čeká nás soutěžící s číslem 6,
zpěvačka Romana Huňová. Město spí jen občas, někde se sní tichý smích. Měsíc zašel za oblaka, začal padat sníh. Kdo v rodiče sedět do hledišti, bude někdo fandit? Bude tam můj bratr a rodiče budou poslouchat v rádiu. My jsme o tom hovořili, tady je spousta umělců. Jaký je ten vztah s těmi opravdovými umělci? No tak já si to tak moc nepřipouštím, nebo ta tréma by dosáhla větší úrovně určitě. A myslím si, jako, že tady ta úroveň je dobrá, i mých kolegyň, že to bude tady velmi vysoký boj. No. Byla na dnešní večer nějaká speciální příprava, průprava, nacvičování, rozespívání? No tak rozespívání trošku, ale nic zvláštního, no, protože na každé vystoupení se musí člověk připravit trošičku. Samozřejmě otázka, co když vyhrajete, co pak? No tak bude to jenom dobré, protože hudba je jediné, co mě baví, nebo to, co mě nejvíc baví, a myslím si, že by nebylo špatné se tím živit. Čeká sama u okna, až mus se objeví, přivítá, obejme a radost projeví. Cizí parfém ve vzduchu pak náhle ucítí. Už se neptá, kdeže byl, a on ví, že ona ví. Zpěvačka, která je porotkyní Zlín talentu už po čtvrté, to znamená, že v porotě seděla na každém ročníku a na každém ročníku také vždycky zaspívá. Dámy a pánové, Věra Špinarová. Mám srdce zataženo, velká láska jenom na měsíc. Snad jsem měla tušit, že se stránem ztratíš jak velkej vůz. Tvý teplo pod peřinou, dávno řejinou, to je blues. Věřit nedá, přesto snad je hledá každý z nás. A tak si broukám, jen tak broukám, a hned je mi líp. Já si broukám, jen tak broukám, moje duše má klid. Tak si broukám, jen tak broukám, pořád jen tu samou. Soutěžící číslo 7 je z Dačic, učí angličtinu, je 21 let, mimochodem také vyučuje sborový zpěv a soutěžící číslo 7 se jmenuje Hana Vašková. Láska má je zákon, zákon je láskou, láska má je zákon, zákon... Jak to jde k sobě učitelka zpívání? No já myslím, že docela dobře. No, určitě. Bude vám to někdo fandit dneska večer? No, kolegové přijeli, rodiče taky, prostě kamarádi, tak snad to bude dobrý. Co si od toho slibujete, od toho dnešního večera? No, tak určitě to bude velká zkušenost, jako zážitek, a jako uvidíme, no, snad. Všichni jsou tu výborní, takže jako si myslím, že porota bude mít strašně těžký rozhodování, jako protože uvidíte sami, že jako je to teda, bych řekla, všechno na stejné úrovni a výborný hlasy, krásný. No. Soutěžící číslo 8 je ze Šumperka, je mu 19 let a jmenuje se Jan Bárta. Sestřička má, já tě vídám. Kráčíš jako povlna. Kdo tě do soutěže přihlásil, nebo přihlásil se sám? Já jsem se přihlásil sám.
Teď vlastně chviličku před tím samotným večerem máš trému, nebo jak to vypadá s tebou? Já nemám trému skoro vůbec, protože jsme se celkem tak všichni dali dohromady a vytvořili jsme takovou atmosféru, že jsme se vlastně navzájem podpořili a myslím si, že to bude dobrý. Vlastně celé odpoledne tady zkoušíte i s těma hvězdama kolem. Jaký máš z toho pocit? Nemáš trému právě z těch hvězd? Mně připadalo, že mají větší trému než my. Ne, je to dobrý. Já si myslím, že to zvládneme a je to taková dobrá konkurence pro nás, motivace. Stálo se mnou jenom chvíli to dítě podzimní. Dál jsem sám v té zemi cizí, jak dítě podzimní. Před námi je poslední soutěžící třetí čtvrtiny, bude to slečna, její 20 let a přijela z Valašského Meziříčí, zvlášť pány v sále určitě potěší to, že hraje na flétnu, jak na Zobcovou, tak na všechny ostatní. A jmenuje se Kateřina Maňasová. Mám ráda cestu lesní, po ní posadu a nevím, kam můj táta doma věsní. To nepíchá. Jak jste se do soutěže dostala? Dostala jsem se tak, že kamarádky viděly v novinách článek o tom, že se koná Zlín Talent, tak jsem si řekla, že to zkusím a jako nelituju toho. Jsme tu viděli spoustu hvězd, Michala, Davida, ostatní. Nesvazuje to trošku tady ten dohled těch umělců? Já si jich moc jako nevšímám, já se spíš tady orientuju na tu šatnu. Je tady taková přátelská atmosféra, takže myslím, že je to tady v pohodě. Co si od soutěže slibujete? No takže vyhraju, to si neslibuju, protože po zhlédnutí konkurence jsem už trošku ztratila sebevědomí, ale jsem ráda, že jsem přijela, protože zpočátku jsem myslela, že jako k sobě budeme takový nepřátelští, že tady bude nějaká rivalita, ale byla jsem překvapena, protože tomu tak vůbec není, všichni se spíš tak podporujeme a se tak jako kamarádíme. No. Já mám tak ráda. Červená, bude červená, bude červená, bude červená. Dámy a pánové, třetí dnešní host, Michal David. Nemám život přečtený a netuším, co lidi chtějí, jen vím, co od ní čekám já, nesnáším loučení, jsem dál a hlavně mě máš. Mě na tom záleží, to zlý a hloupý smaž. Já už přišel na to, proč mám tě rád, na to, že láska je největší z mých nálezů a strán. Vozíme se po schodech, líbáme se v podchodech, jdem dál svou pasáží. Jezdím s tebou tramvají a v automatu s tebou jím, jsme pár těch, co láskou hladoví. Nesnáším loučení, jsem dál a v hlavě mě máš. Mě na tom záleží, to zlý a hloupý smaž. Já už přišel na to, proč mám tě rád, na to, že láska je největší z mých nálezů. Nejmladší účastnice dnešního finále, Kateřina Podholová. Vím, že mám stát a jít, a to
Nejmladší účastnice dnešního finále, finále Mezinárodního hudebního festivalu UPS Technology Zlín Talent 99, soutěžící číslo 10, to byla Kateřina Podholová. Soutěžící číslo 11, Erik Černín. Rychle čvám, sklepníku pospíchám, proto se divný zdám. Černý pláž. Já vidím speciální úbor, byla nějaká speciální příprava? Speciální příprava. To je písnička, ke které se tady tento úbor hodí, takže proto ten frak a klobouk. Máš trému, nebo jak to vypadá teď? Teď zatím ne, ale to přijde. Možná. Co ty hvězdy kolem tady? Inspirují nebo svazují? Já jsem viděla Michala, Davida a ostatní. Tak teď nevím, jak konkrétně to myslíte. Tak je to příjemné, když člověk vidí kolem sebe lidi, kteří něco znamenají a kteří něco už dokázali. Co si tady o té soutěže slibuješ? No to pro mě může znamenat velice hodně. Postup, kariéra, všechno. A když se smějí jen kamennou masku má, svoje slzy zákrzen, já blázen jsem, když je hledám. Nápoj lásky číslo 10 namíchám, ať nejsem sám. Ta poslední soutěžící s číslem 12 je reprezentantkou Českého rozhlasu 1 radiožurnálu, protože Český rozhlas 1 radiožurnál jako mediální partner obsazuje vždy, a to už víte z těch minulých ročníků, zpěvačku nebo zpěváka přímo do finále. Karolína Ježová. Smutnej déšť a město v kouři, ticho prázdnej chrám. Noční můry pijou silný čaj. Smutnej déšť a oči hmouříš, už nich nejsem sám. Ještě málo žijou, když se ptáj. Byla soutěžící číslo 12, Karolína Ježová, poslední soutěžící letošního, tedy čtvrtého ročníku Mezinárodního hudebního festivalu UPS Technology Zlín Talent 99. Poprosím pana doktora Skalku, výkonného předsedu poroty, aby odvedl porotu do zákulisí. A teď uslyšíme jednoho kamaráda, který přijel ze Slovenska, aby se stal součástí dnešního gala večera. Dámy a pánové, Petr Nač. Jste připraveni? Dobré. Marcel z malého města je tu, velké město okolo náruč. Marcel z malého města je tu, odišel od sladkých záruk. Kupríku si nesie celý svoj domov a smiať sa mu však nesmieš, že vnútri má poskladané čisté krídla. Ešte trocha blúdi, má však oči, čo vidia. A teraz vy, Marcel. Dobre. Už mláďa sa drží na nohách. Áno. Naučil sa zvyšť sa nebáť.
Na slunku je města, len koľko ukradneš. A on to všechno vie, sám stále má poskladané čisté krídla. Ešte trocha blúdi, máš aj oči, čo vidia. Chrán si, chrán tie krásne bláznostvá, z ktorých si nám stále nevyrástla. A teraz vy. Už vybral som si sám jedno krásne dievča, ktorému chcem byť syn. Až sa tebe narodím, tak neuč ma, čo mám. Znova čistý viem, čo s tým. Ešte vládete? My vieme ľúbiť len tých, čo nás ľúbia. Byť ľudský k tým, čo sú k nám ľudia. Choďte sa byť trocha na bok. Zlí nemajú nárok. Sme svoji. Ten pocit nesie nás hore viac a zás. Sme a tento nie je náš. Nedosiahne na nás. Dámy a pánové, tady finále, dozvíme se jména oceněných a pozveme si na pódium všechny účinkující. Soutěžící číslo 1, Andrea Hrbáčková. Soutěžící číslo 2, Jan Gajdoš. Trojka, Zuzana Vaňková. Soutěžící číslo 4, Petra Konečná. Pětka, Petr Bende. Šestka, Romana Huňová. Soutěžící číslo 7, Hana Vašková. Osmička, Jan Bárta. Devítka, Kateřina Maňasová. Desítka, Kateřina Podholová. Soutěžící číslo 11, Erik Černín. A soutěžící číslo 12, Karolína Ježová. To je 12 finalistů, 12 těch, kteří mají naději vyhrát. Dámy a pánové, budeme předávat ceny postupně. Nejprve cena vás, diváků tady ve Zlíně, ve Velkém divadle, ve Velkém zlínském divadle. Přijde Lída Nopová a Věra Špinarová. Lída Nopová nese diplom, Věra Špinarová panáčka, symbol Zlín talentu. Přijdou také hostesky, přinesou dárek od společnosti Tricamo Brands, společnost SRO, výhradního dovozce a distributora exkluzivních alkoholických nápojů. Také přinesou dárek od společnosti HP Tronic Zlín, organizátora obchodní sítě Proton a také květiny. A vyhlásíme cenu diváků. Cenu diváků získává Kateřina Maňasová. Kateřina Maňasová, její 20 let, je z Valašského Meziříčí, studuje Fakultu ekonomickou v Ostravě. Oblíbenými interprety Kateřiny Maňasové jsou Lucie Bílá, Shania Twain, Frank Sinatra a Šum Svistu.
Kateřina Maňasová dostává cenu diváků na čtvrtém ročníku hudebního festivalu UPS Technology Zlín Talent 99. Blahopřejeme. Před námi je cena akreditovaných novinářů. Přijde pan Ladislav Koželuha, zpravodaj ČTK ve Zlíně, a přijde také pan Vladimír Bár, vedoucí hudební redakce Českého rozhlasu 1 radiožurnálu. Pan Koželuha nese diplom, pan Bár nese panáčka, symbol Zlín Talentu, a opět jsou tu dárky od společnosti Tricamo Brands a od společnosti HP Tronic Zlín. Hostesky také přinesou květiny. Cenu novinářů dostává nejmladší účastnice dnešního večera, Kateřina Podholová. Kateřina Podholová přebírá cenu novinářů. Je jí teprve 13 let, je z Podbořan, chodí na gymnázium Podbořany, hraje na klavír a na kytaru, zpívá s folkovou kapelou, má ráda country, má ráda populární hudbu. Její nejoblíbenější zpěvačkou je Shania Twain. Možná jste si všimli, že kdo má rád Shania Twain, tak dneska večer vyhrává. Ale nemusí to být samozřejmě případ hlavního výherce čtvrtého ročníku hudebního festivalu UPS Technology Zlín Talent 99. Já pozvu na pódium předsedu poroty pana doktora Miloše Skalku. A pan doktor přináší výsledky, které jsou zatím tajné. Já poprosím, aby přišel na pódium Petr Naď. Petr, to je ta soška, kterou předáš tomu, kdo vyhraje, nebo té, která vyhraje, já samozřejmě ještě nevím. Přijde také pan doktor Dušan Dostál, generální ředitel firmy UPS Technology Brno, přináší diplom. A přichází také majitel hudebního vydavatelství ESO Music Production, pan Luděk Malár. A přináší smlouvu pro vítěze, protože hlavní cenou jsou nejen ceny, které za chvilku přeberou osobně tady ti, kteří zvítězí, respektive ta nebo ten, který zvítězí, ale je to také smlouva, že do jednoho roku a jednoho dne musí vyjít album u hudebního vydavatelství ESO Music Production. Také se přinášejí dárky, hostesky přinesou i květiny, děvčata, pojďte sem. A odtajníme výsledky. Pane doktore, začneme třetím místem. Já bych vás jenom hrozně rád pozdravil i posluchače radiožurnálu, takže dobrý večer. Třetí místo, víceméně pro informaci, Karolína Ježová, startovní číslo 12. Na místě druhém, dívka, která už tady jednu cenu dostala, Kateřina Podholová. A teď jste to, na co všichni čekáte, absolutním vítězem čtvrtého ročníku Zlín Talentu UPS Technology 1999 se stává Jan Bárta. Dámy a pánové, tak tohle je vítěz. Vítěz čtvrtého ročníku Mezinárodního hudebního festivalu UPS Technology Zlín Talent 99. Jan Bárta, je mu 19 let, pochází ze Šumperka. Soukromý podnikatel. Píše texty, hudbu, hraje na kytaru, zpívá ve dvou amatérských kapelách. Jeho oblíbení interpreti Foo Fighters, Gary Moore a skupina Nirvana. Tak to je vítěz dnešního večera, to je vítěz čtvrtého ročníku tohoto Mezinárodního hudebního festivalu. Já poprosím všechny poroce, aby přišli sem
Necháme tady všechny účinkující, vytvoří jeden veliký sbor. Poprosíme také všechny hostesky, aby přinesly šampaňské na slavnostní přípitek. Čeká nás závěr dnešního večera, čeká nás závěr přímého přenosu Českého rozhlasu 1 radiožurnálu. Přicházejí poroci Lída Nopová, Vladimír Bár, Michal David, Mirek Vidlák, Petr Naď. Přichází další Věra Špinarová, Janis Sidovský, Pavel Vítek. Postavte se, dámy a pánové, k mikrofonům. Natěsnejte se tak, aby vás bylo dobře slyšet. Poprosíme o šampaňské, pojďte sem, přineste nám skleničky, připijeme si na zdárný konec 4. ročníku tohoto mezinárodního hudebního festivalu a také na 5. ročník, který se bude konat za rok. Dámy a pánové, za pár dnů bude 21. června. 21. června se skoro v celé Evropě slaví svátek hudby. Mezinárodní den hudby, tomu můžeme říkat, ale oficiální svátek, nebo respektive oficiální název je svátek hudby. Proč ho neoslavit už dnes večer? Máme 12. června, stále ještě, za chvíli už bude 13. A tak jsme tento ročník festivalu Zlín Talent UPS Technology připojili ke svátku hudby na celém světě. Na závěr si všichni ti, kteří teď stojí na pódiu, zaspívají jednu společnou písničku a zaspívat si samozřejmě můžete i vy. Za chvíli, vy, kteří sedíte tady v divadle, ve velkém divadle ve Zlíně, tu písničku budete znát, rychle se vám vryje pod kůži a ten refren si určitě zaspíváte, když ne, tak si alespoň zatleskáte. Dámy a pánové, tady je závěrečná píseň tohoto večera. Nemá kdo říkat, tu píseň mám rád.
vítěze. Jan Bárta. Dámy a pánové, loučí se s vámi všichni ti, kteří zpívali v dnešním finále. A navíc Věra Špinarová, Pavel Vítek, Petr Naď, Michal David, Jan Nesidovský, Vladimír Bár, Luděk Malár, doktor Miloš Skalka, předseda poroty. Mějte se krásně, nashledanou. Můžete nám prozradit takové ty hlavní údaje, proč dneska byla taková velká slavnost? Tak především byl čtvrtý ročník Zlín talentů 99 a všechno se točilo kolem mladých talentů. Ta historie vlastně vznikla přes 20 lety, kdy začalo v 72. roce Intertalent ve Zlíně a tato tradice pokračovala asi do roku 88, kdy tento festival zanikl. A po revoluci vlastně zanikly všechny festivaly populární písně, které v republice byly. A po pěti letech jsme dostali nápad, že bychom tuto tradici mohli obnovit. A vlastně chyběl tu jakýkoliv festival, který by propagoval nebo pomáhal zpěvákům toho středního proudu. Spoustu festivalů folkových, rockových tady bylo a pořád je, ale té populární písně, ta zůstala jaksi bokem. Všichni ti přední umělci toho středního proudu vlastně zůstali trošku odstaveni na vedlejší koleji. Takže... Byla to, dneska jsme tu vlastně slyšeli spoustu hvězd, bylo moc náročné je přemluvit, aby přijeli do Zlína na Zlín talent? Já myslím, že ne, už tady byli několikrát a velmi se jim tady líbí a vlastně i ten festival, vzhledem k tomu, že celý přenos přenáší přímým přenosem Český rozhlas a Radiožurnál, tak je i pro ně zajímavý, je to pro ně jakási reklama. Kdo má na úspěchu tady toho ročníku, tohoto festivalu největší podíl? Těžko říct, je to týmová práce celé firmy ESO Music, ale bez sponzorů vlastně bychom nic nedokázali. Hlavním vlastně sponzorem a takovým generálním naším partnerem je firma UPS Technology, která se stará a pomáhá nám vlastně celý rok s přípravou tohoto festivalu. Pak bych chtěl poděkovat firmě HP Tronic Zlín, obchodní síti Proton, která nám pomohla na poslední chvíli, protože městský úřad nám letos vzhledem k nízké finanční nebo ke špatné finanční situaci nedal žádnou dotaci na tento festival, tak jsme hledali na poslední chvíli nějaké sponzory a jedním z nich byla firma HP Tronic, která nám poskytla dotaci. Tady se hodně mluvilo o přátelských vztazích, o takové prima atmosféře, byla skutečně taková bezva? Ano, za ty 4 roky už se vytvořila vlastně taková domácí atmosféra. Většina těch lidí se tady sjíždí, je jich čím dál víc. Letos vlastně už tady přijel šéf agentury Nota Bene, která se stará a vytváří muzikál Drákula. Tím jste mi nahrál na otázku, co vlastně čeká vítěze. My už je teď známe, co je čeká do budoucna. Tak především je to natočení vlastně hudebního projektu. Samozřejmě nikomu nenutíme styl ani muziku, domlouváme se, ta příprava trvá někdy celý rok. Samozřejmě po natočení toho projektu jsme letos pokračujeme dál, obnovujeme tradici Intertalentu a vlastně Intertalent letos bude 6. listopadu v Praze v Lucerně a tam vítěz Zlín talentů se zúčastní tohoto festivalu. A také proto, že jsme vstoupili letos do mezinárodní organizace FIDOV, která pořádá festivaly Cannes, Midem a spoustu jiných festivalů po světě v Izraeli, v Irsku, v Oděse, tak vlastně vítěz bude nominován na některé z těchto festivalů.